Tady jsou listy jitrocele širokolistého. A protože mám rozedřenou od sandále nohu, tak protože nenosím ponožky, tak si sem ten list vložím. Ale kdybych měl nějakou hlubší ránu, tak staří Římané používali jitrocel kopinatý na rány od kopí, proto kopinatý. A já si sice myslím, že účinky budou podobné nebo stejné, ale když Římané to používali, tak se to prostě zažilo, že se používá víc tento. No, jako aplikoval bych to tak, že bych ten list rozetřel, aby pustil šťávu, a pak bych ho rozetřený, anebo bych ho požvíkal a se slinami bych se ho vložil pod obvaz, a protože obvaz nemám, tak můžu využít ten širokolistý jitrocel a takhle si to tam přimáčknout, protože ponožka mi chránila tu nohu proti rozedření.